Já vás moc vítám u dalšího videa. Máme tady momentálně podzim. Já jsem přemýšlela, co bych mohla natočit jako další video a tím, že já se třeba na podzim strašně těším i potom na následující zimu, ale vím, že plno lidí to tak nemá, tak jsem si říkala, že bych vám mohla říct pár tipů pro to, jak si ten podzim víc užít, jak v tom najít to kouzlo a co třeba já mám na podzim a zimě ráda. Já vím, že ten podzim je takový chladný a je často tma, ty dny jsou kratší a vím, že plno lidí to má tady v tom období, takže jsou strašně demotivovaní, nejsou schopní fungovat tak, jako by normálně fungovali a tím, jak je chladno a pořád tma, tak se ani nikomu nechce pořádně nic dělat. Tak bych vám jenom chtěla ukázat, že i na podzim je plno hezkých věcí, které třeba já ráda dělám a jak si ten podzim trošku zpříjemnit. Ještě na začátku bych vám chtěla říct, že budu moc ráda, jestli budete odbírat můj kanál, jestli mě... přišel panko. Můžeš pozdravit? Ahoj! Tak jestli budete odbírat můj kanál, jestli mi dáte like na video a jestli mě budete sledovat i na Instagramu. A můžeme se do toho pustit. Tak jako první bod budu říkat to, co tady říkám snad pořád, a to jeste hodně ovoce a zeleniny. Já vím, že to říkám snad v každém videu, ale je to pro tělo strašně důležitý. Vím, že tady to počasí k tomu hodně svádí, abyste se neustále ládovali nějakým nezdravým jídlem, nějakýma bramburkama, byli zavrtáni pod děkou a koukali třeba na Netflix a nedělali nic produktivního a jenom opravdu jako jedli pořád něco nezdravého. Ale uvidíte, že se to hodně projeví na vaší náladě. Já se na to moc dobře znám, když třeba delší dobu jím hodně sladkostí a právě tak takových smažených věcí, jako jsou třeba bramburky, hranolky, tortily a tady to všechno, tak to pak na sobě dost poznám, že to není úplně ono, že se necítím dobře. A musím říct, že jakmile potom zase do té stravy zařadím ty zdravější věci, jako je ta ovoce, zelenina a piju víc vody, tak se hned cítím líp a dost se to projeví i na mojí náladě. Takže vám určitě doporučuji něco takového vyzkoušet, protože se budete cítit líp. To tělo vám za to určitě poděkuje, protože přece jenom nemyslím si, že je úplně fajn se spát celý podzim a celou zimu jenom nějakýma nezdravýma věcma. Ať už třeba nějaké polévky, nebo si samozřejmě můžete i upéct něco dobrého, trošku zdravějšího. Já určitě plánuji dělat nějaké tady takové triádové podzimní recepty, takže na to se určitě můžete těšit a najít nějakou inspiraci. Co se týče toho druhého bodu, tak ten se dost váže na ten první. A je to vlastně to, co taky říkám dost často, abyste se nepřestávali hýbat a snažili se cvičit. Zase říkám, že tady to počasí svádí k tomu, abychom nic nedělali, abychom se jenom váleli a věřím, že určitě tady v tom období se vám nebude chtít vyrážet každý den poctivě do fitka. Takže není nic jednoduššího, než si zacvičit doma. A jak už jsem taky říkala několikrát, tak na YouTube máte plno videí, kde si můžete najít různé cvičení. Doma můžete cvičit úplně kdekoliv, i kde budete mít nějaké místo, můžete cvičit ať už u obyváku nebo v kuchyni. Myslím si, že na tom vůbec není nic špatného. Já se vždycky na to strašně těším, když si vezmu sluchátka. Já teda nejraději v poslední době cvičím večer, a někdy teda pozdě večer, někdy třeba 10 večer. A vždycky dostanu chuť zacvičit, takže si dám vždycky sluchátka dlouší, to mě nakopne, nachystám si podložku a zapnu si většinou i nějaké cvičení i na YouTube a potom cvičím zároveň. A musím říct, že kdykoliv vždycky docvičím, tak se cítím úplně skvěle a vždycky si říkám, Petro, proč necvičíš častěji? Takže vám určitě doporučuji se snažit cvičit alespoň takhle doma, uvidíte, že se budete cítit líp a zvedne vám to i náladu. Přece jenom po cvičení se vyplaví z těla endorfiny a budete se cítit dobře, budete mít mnohem lepší náladu a nebo když budete takhle cvičit krásně před spaním, tak uvidíte, že se vám bude mnohem lépe usínat. Jako takový další bod, jak se zpříjemnit podzim, tak si myslím, že není nic lepšího, než si doma vytvořit nějakou příjemnou, útulnou,
uklizenou atmosféru, ve které se budete cítit dobře. Protože přece jenom většinu času teď budeme trávit spíše doma a myslím si, že je důležité, abychom se doma cítili dobře. Si najít uhňatý svetr, teplé ponožky, zapálit si svíčku a pustit si třeba nějakou hudbu, ať už nějakou relaxační nebo jakoukoliv máte rádi. Já se třeba každý rok těším na podzim, že si vyměním nějaké dekorace a vybavím se různými svíčkami, protože já třeba svíčky úplně miluju. A přece jenom i ty svíčky udělají úplně takovou nádhernou atmosféru, zvlášť ještě když krásně voní, jako třeba nějaký perník, to já úplně miluju. Samozřejmě záleží čistě na vás, co si budete chtít pořídit. Můžete si pořídit třeba nějaké sušené květiny. Já jsem to letos bohužel zatím ještě nějak nestihla, musím si nějak pospíšit. Ale zatím jsem si zvládla jenom vybavit nějakou zásobu svíček. Ale přece jenom si myslím, že když teď budeme trávit veškerý čas doma, tak je opravdu potřeba, aby jsme ho trávili v nějakém prostředí, ve kterém se budeme cítit dobře a budeme nám tady příjemně. Což samozřejmě určitě i zahrnuje to, abyste si doma zvládli nějak uklidit, abyste si doma protřídili třeba nějaké věci a abyste vlastně byli v nějakém tom čistém, protože to říkám pořád, že já se vždycky cítím úplně nejlépe, když je doma uklizeno a když mám ty věci na svém místě a když jsou roztříděné, takže samozřejmě, jak jsem už říkala, záleží úplně na každém, ale snažte se doma opravdu vytvořit takovou atmosféru, aby se v ní cítili dobře. Jako dalším bodem si myslím, že bychom i neměli zapomínat přece jenom na nějaké vitamíny. A tím, že se blíží období, které je plné nemocí a zvlášť momentální situaci, kdy tady těch nemocí je kolem nás docela dost, tak si myslím, že bychom své tělo měli vybavit různými vitamíny, minerály. A já neříkám, abyste si koupili plno různých doplňků stravy. Já třeba osobně nějaké doplňky stravy mám, já vlastně celoročně doplňuji vitamin B12 tím, že nejím žádné živočišné věci a doplňuji i vitamin D, což si myslím, že by možná i nebylo špatné, aby se vy na nějaké ty vitamíny podívali, po případě se samozřejmě poradili s lékařem. Vitamin D vlastně získáváme ze sluníčka a na podzim a na zimu přece jenom toho sluníčka tolik není a není úplně, kde bychom ho mohli vzít, takže si myslím, že to D by nebylo vlastně špatné i pro vás. Samozřejmě, jak už jsem říkala v předchozích bodech, tak snažte se doplnit i nějaké vitamin C. Já se třeba vždycky hrozně těším, že si budu dělat různé smutíčka nebo takové ty freshe vyloženě, když si vymačkáte třeba grep, pomeranč i s nějakým zázvorem, přidáte třeba trošku chili, já se na to hrozně těším. Teď právě o víkendu se nemůžu dočkat, až si něco takového připravím, takové ty rádoby menší panáky. Takže opravdu se snažte do svého těla neustále doplňovat nějaké vitamíny, abychom byli tady na tu sezónu zvlášť bohužel v momentální době připraven a naše tělo zvládlo se všem tady těm nemocem postavit. Jako takovým dalším bodem bych vám určitě doporučila zajít do sauny. Já se vždycky strašně těším na podzim, už jenom kvůli tomu, že budu chodit do sauny, protože není nic lepšího, než si trošku odpočnout, zarelaxovat si a načerpat energii. Protože samozřejmě můžete se domluvit třeba jak s kamarády, můžete jít večer do sauny nebo samozřejmě se svým partnerem a není na tom i vůbec nic špatného, pokud byste se do sauny vydali vy sami. Já osobně třeba nerada chodím takhle na určitá místa sama, ale do sauny musím říct, že chodím i ráda sama, protože je to pro mě úplně úžasný relax a odpočinek. Vždycky si vezmu knížku do ruky a vlastně sauna je skvělá i v tom, že vám z těla vyplaví veškeré toxiny, i sauně se vám zlepší pleť a pokožka. Přece jenom musím říct, že i pozoruju vždycky, že se zlepší i celý týden. Tou saunou se vám to tělo opravdu krásně prokrví a třeba ještě když použijete nějaký peeling, tak ta sauna má opravdu neskutečně moc benefitů. A já jenom když teď zrovna jsem vyšla ven a cítila jsem ten čerstvý vzduch a úplně jsem si říkala, to je prostě vůně toho vzduchu na saunu, protože já opravdu to miluju a večer strašně ráda chodím do sauny a neskutečně si u toho odpočnu. A ta sauna vás opravdu krásně zahřeje na těle i na duši. Samozřejmě sauna také není pro všechny, ne všichni se cítí úplně příjemně v sauně, takže si myslím, že není nic špatného na tom si udělat i takový wellness třeba večer u sebe doma. Napustíte si vanu, dáte si tam taky třeba nějakou sůl nebo nějakou takovou tu bombu pěnovou, která se tam rozpustí a můžete si vzít samozřejmě taky knížku a zkrátka se zaměříte i trošku na sebe, protože si myslím, že přes léto a přes jaro
na to není úplně tolik času, protože pořád někde jste, něco podnikáte a myslím si, že právě tady přes to období toho podzimu a té zimy, tak je mnohem víc času na to se soustředit více na sebe, dopřát si takové ty odpočinky a přece jenom soustředit se i více na to své tělo, dopřát mu ten odpočinek. Takže i to si myslím, že tady to období je tady na to úplně skvělé a myslím si, že by byla škoda toho nevyužít. Přece jenom, jak už jsem říkala, tady to období je takové hodně temné, chladné a hodně lidem vkazí náladu. Myslím si, že je to škoda, protože i tady v ty měsíce se dá dělat plno pěkných věcí a je škoda tady tu dobu jen proležet v posteli, být smutný, nebýt vůbec produktivní a nic nepodnikat a mít nějakou špatnou náladu. Já si myslím, že nejenom tady v tom období, ale celoročně bychom se vždy měli soustředit na pozitiva, ať už se týče čehokoliv. Na každé sezóně se dá najít nějaké pozitivu. Já si myslím, že tady v tomto období je super se soustředit na ty věci, které třeba naopak nemůžete dělat na jaře nebo v létě. Myslím si, že není nic lepšího, než nasát ten krásný a čerstvý vzduch, který jenom tady v tom období, jít třeba někam do přírody, nazbírat si nějaké kaštany a potom vlastně celou tu procházku zakončit někde v kavárně, u něčeho teplého, u nějakého čaje, dát si k tomu i něco dobrého, třeba nějaký zákusek nebo nějaký štrůdl nebo něco takového. A tak si ten den užít, protože opravdu jen nasajete tu atmosféru toho podzimu. Já to třeba opravdu úplně miluju, já se na to vždycky strašně těším. Ale to je vlastně jenom jeden z plno příkladů. Můžete na podzim dělat úplně cokoliv, hlavně aby to vyhovovalo vám. Tím jsem jenom chtěla říct, že si opravdu snažte najít ve každé situaci, v každé části vašeho života, tak si vždy snažte hledat ty pozitiva, protože ty pozitiva se dají vždy najít, jen potřeba je hledat a chtít je hledat. Já si myslím, že těch typů by se dalo najít plno, tady těch typů bylo jenom pár mých takových těch nejmilejších, nejoblíbenějších, kvůli kterým se opravdu na ten podzim vždycky těším. Samozřejmě můžete dělat úplně cokoliv. Já si myslím, že jak už jsem říkala, přece jenom byla by škoda, kdybychom celý ten podzim a zimu jenom seděli doma zabalení. V tomto období samozřejmě můžete dělat úplně cokoliv. Já si myslím, že můžete být zvlášť produktivní, protože tím, že budeme trávit hodně času doma, tak si myslím, že není nic lepšího právě třeba si doma pořádně uklidit, udělat si nějaký velký úklid nebo si něco rozstřídit třeba, pokud máte plné šuplíky už další dobu nebo plné skříně, tak si opravdu rozstřiďte, až uvidíte, že to pro vás bude lepší a budete mít uklizeno i zase na duši, já to říkám pořád. Můžete samozřejmě i se třeba zkusit něco doma opravit, jestli už se na to chystáte delší dobu a pořád se k tomu nemůžete odhodlat, tak si myslím, že tady to je úplně nejlepší čas na to se do toho vrhnout, protože na to ten čas budete mít a potom se budete cítit dobře, že jste doma konečně udělali to, co už jste se dlouhou dobu chystali. Myslím, že pokud třeba už se chystáte delší dobu rozjet nějaký projekt nebo si nějak dělat, naučit se zase nějaký nový jazyk nebo něco takového, tak si myslím, že tady to období je na to opravdu úplně skvělé. A myslím si, že by byla škoda nedělat nic jenom kvůli tomu, že je venku trošku chladněji a to počasí není úplně ideální a nesvítí tolik sluníčka. Určitě tady nepřestávejte, protože si myslím, že právě tady v tom období se dá dělat moc a moc věcí a byla by to hrozná škoda. Tak to byly ode mě všechny tipy, co se týče zlepšení nálady na podzim a na zimu. Já doufám, že vám alespoň nějaký z mých tipů pomůže, že si třeba díky němu zamilujete o maličko víc ten podzim a budete si ho užívat více než kdy jindy. Já budu moc ráda, jestli se vám tady to video líbilo, jestli budete odebírat můj kanál, jestli mi dáte like na video a jestli mě budete sledovat i na Instagramu. A já se na vás budu moc těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně. Zatím pa.